vůbec mu děkuju, že jako vážil zastu až sem, že vlastně svůj nabitý program nám takto přizpůsobil. Dobré ráno, dámy a pánové, tak já děkuji, že jsem vám mohl toho pozvání a však si tady v samotném úvodu a říct vlastně, co si o připraveném, protože pro mě je ten návrh novely zákona 114 o národních parcích. Dovolte, abych vlastně vysvětlil, jaká byla jeho geneze toho návrhu. Někdy před rokem a půl nastoupilo nové vedení ministerstva životního prostředí a poměrně rychle se bylo schopno seznámit se situací a to nejen se situací v Národním parku Šumava, kde byl jaksi zrovna aktuální speciální zákon, který se nám tedy nezdá jako přínosný, ale jako tady jako škodlivý nejenom pro tento Národní park, na Šumavě, kde se nacházíte, ale pro všechny ostatní Národní parky. A tím, že byl přijat a používá aplikační praxi. No a tak si ve vedení ministerstva zvítězila varianta, těch variant bylo několik, abychom hlavně tedy ve spolupráci řediteli národních parků, což byl ten hlavní skupina autorů a jejich týmy specialistů, samozřejmě moje kolegyně, kolegové z ministerstva životního prostředí, sekce ochrany přírody a krajiny a taky sekce státní správy. Vytvořili takový návrh novely, který by určitě posiloval poslání a cíle dosud čtyř národních parků. Vyjadřoval ve svém obsahu jaksi poučení se z aplikační praxe poslední, řekl, desetiletí. A samozřejmě reagoval na národní vývoj v ochraně přírody a krajiny, protože možná národních parcích. A ten návrh novely měl takovou ambici, aby samozřejmě kromě moderní definice se zabýval novým pojetím zonace, což je taková klíčová pasáž a návrhu té novely a v současné době Český národní park. Tři zóny, nově jsou popsané čtyři, co je důležité, neřeší už nové pojetí zonace regulaci vstupů. Z toho je tam nový instrument, takzvaná vidová území a samozřejmě, co se týká případně procedurálních nástrojů, tak je tam počítáno s novým instrumentem, k tomu se týká opatření obecné povahy. Mělo být používáno pro projednávání a vyhlašování těch krizových území a zmínil jsem se ještě o zásadách péče. Tak tyto dvě, což by měly být modifikované, to jsou používané plány péče, tak ten třetí, ta třetí klíčová oblast zonace, už obsahuje novela, to zatím mohlo být projednáváno a vyhlašováno tedy v rámci procedury končí vyhláškou. Nicméně uvidíme, jak dopadne projednávání ve sněmovně. V říjnu by měl přijít na řadu ten návrh. My věříme, že bude projednán korektně náročně, ale tak, jak my si představujeme, znamená, jestli tak s mírným vylepšením, což lze doporučit. I ten úzký tým se shoduje na tom, že jsou tam ještě některá místa, která by rozumnými návrhy se dala ještě vylepšit. Nicméně nepřipouštíme někdy k českých politických, potažmo parlamentních vodách, jak si destrukci. To podle nejenom mého soudu doufám, ale většiny i odborníků v problematice.
sobě střet s skutku odbornou veřejností, tak návrh novely tam ještě jaksi to vysvětlení, kde lze použít lesní zákon a kde jsou ty první dvě zóny, s ním ten správce nemusí, jsou taksativně vyjmenovány činnosti, které tam nemusí vůbec používat. Takže i v této pasáži zvláště je cítit, ale je to naprosto zřetelný pokus a kompromis času a prostoru Česká republika nebo tisíce metrů. A přesto se domnívám, že tato verze, když vám domníváme, je tou nejhodnější cestou po docela bolestných zkušenostech právě s tvorbou podívání se, kdo byli tvůrci těch předchozích pokusů, tak možná, že to slovo tvorba je příliš slušné, takže ta novela zákona 114, která českým národním parkům dává skutečně šanci o tom přesvědčen plnit jejich poslání cíle a sjednocuje pravidla tam, kde je může sjednotit. Já jsem se dotkl zjednodušení a základních ochranných podmínek, což je obsahem taky té novely, tak dává šanci národním parkům se plně rozvíjet a pak, když je, tak jako zákon, buď vytáhnou ještě v té kvalitě podzákonné normy, anebo i mohou mírně poškodit, když se nepodaří, tak mějme na paměti, že potom tedy přijde-li ke schválení ta novela, tak přijdou k skutečně bude odpovědnost nás, podporujících vedení národních parků, ty oblasti, jak si vytvořit návrh a projednat klidová území, novou zonaci a hlavně zásady péče, kde právě v zásadách péče se řeší mimo jiné z těch hlavních cílů poslání národních parků, to je umožnění samovolných přírodních procesů, se tady bez zásahu vývoje, nebo kdo chce divočinu, vyberte si každý správný svůj termín nejvhodnější. Takže to by byl zkušku jenom na rámcový úvod a jsem se chtěl ještě vystavit případně nějakému dotazu, tak proto bych to teď nestručné představení ukončil s tím, tedy, že vidíte, jak je vystrojen, jak si nepatřím mezi vás úplně, že s vámi nebudu absolvovat ten pěkný den, který stráví, včetně exkurze na výčinu a jsem rád, že jsem vůbec mohl vás pozdravit z těch společnosti a vždy, když budu pozvan, tak se budu snažit Takže já děkuji panu náměstkovi, samozřejmě takovouhle zvláštnou příležitost využijeme, čili máte teď možnost dotazů, protože samozřejmě k tomu zákonu je spousta otázníků a podobně, probíhají kolem toho i třeba kampaně, dezinformační kampaně a podobně. Jedna z nich jsem vám posílal teprve včera, kolega Bláha z Hnutí Duha vypátral prostě ty šeriatý, prostě kdo je zatím, kdo to platí a podobně. Mám už tak o tom nějak pošle. Mám tady, když tak ten, je to článek sedmé generace, takže mám ten časopis, který mám pro mě vypátral, když tak. Ale to je zpátky k panu náměstkovi, ptejte se, kdo má nějaký dotaz, prosím. Ano, paní docente. Já jsem se chtěla zeptat, jaká je role rady parku, národního parku, jaký má pravomoce? V tom návrhu zákona. V tom návrhu, jestli té novele se to nějak mění. To je jedno z ustanovení, které mělo určitý vývoj. My jsme do toho návrhu, který byl předjednáván, debata proběhla v radách národních parků, bylo velmi zajímavé. Potom samozřejmě proběhlo meziresortní připomínkové řízení, povinná procesa.
procedura a pořád se ten návrh neměnil, byl velmi podobný tomu, který je v současné době používán v zákoně. Víme asi jak povinnost dohodnout s radou Národního parku, to je asi klíčové. Zásadní změna nastala po projednání v legislativní radě vlády, která vyhodnotila budovy rady Národního parku tak, že je skutečně konzultační orgánem. Nemá povědnost, který nemůže mít ani kompetence ve smyslu, že přijde předkladatel do rady a musí se s radou dohodnout. Byli jednoduchý výklad. Legislativní rada vlády radu parku označila za konzultační orgán a tu nutnou dohodu, jak si ve formulaci pozměnila, jakoby ve prospěch předkladatelů toho, kterého materiálu do rady. Co se stane po projednávání ve sněmovně, nebudu předjímat, nicméně ta změna, která vyzvala předkladatele a bylo by napováženo, aby úředník ministerstva neposlechl legislativní radu vlády, které je arci důležitý orgán a plný právníků, tak to vzbudilo v radách národních parků velkou nevoli a musím připustit, že tato pasáž je ta, o které si budeme muset být schopni ještě v tom projednávání samozřejmě vést debatu. Má to ten interval, který je současný stav a to zjemnění ve prospěch, který doporučila legislativní rada vlády. Jinak složení rady se nemění v jednom i druhém návrhu, v tom původním i v tom podměně, myslím. Ale důležitá je ta kompetence rady z mého pohledu. Takže další, pan kolega, Václav Motrík z Mnichova. Chtěl jsem se zeptat, jestli mu dobře rozumím, tak ten zákon má být pro všechny národní parky. Konkrétně na Šumavu, tam je ta diskuze o rozšiřování přírody ponechané vlastní části národních parků, nebo v nezásahové zóně, jsou zde názory, že by se měla rozšířit na 50% národního parku. Je toto konkrétně pro Šumavu v tom zákonu nějak regulované, nebo je to ponecháno správě národního parku? Určitě Šumavský národní park není řešen speciálně v té normě. To by bylo popřený toho principu, že hlavně tedy je to norma, která pro všechny čtyři národní parky je světnické pravidla a je do určité míry rámcová. Samozřejmě jsou tam bližší ochranné podmínky pro každý jednotlivý národní park, které reagují na ta specifika na národních parků. Tak zmožnění samovolného vývoje je doporučeno samozřejmě pro změní, kdy to je zásadní poslání. A nicméně plochu bez zásahových území budou řešit právě v každém národním parku ony zásady péče, v současné době plány péče. A instrumentem opatření obecné povahy zvětší. To znamená, je tam pořád ta patřičná, adekvátní role těch, s kterými má být záležitost projednávána. Kdo se podílí na vytváření toho plánu péče? Plán péče odborný dokument a tak budou i zásady péče. Odborný dokument, který tvoří jeho autorem, je ředitel Národního parku a jeho odborný tým. Potom samozřejmě ten detail určitě vám současně aktuálně zpracovávající plán péče, tedy pan ředitel Kubery, takže plán péče a zásada péče, myslím si, že vám poví on.
těch kampaní, každý rozumný člověk si vybere asi to, co je opravdu zahrnalo, to, co má racionální jádro. No, asi dobré být atakován jak z kanceláře, tam na radě. Včera jsem četl dopis pana Miloše Zemana, který je prostě tvrdým atakem a s přílohou, která určitě není souhlasná s našimi představami. A na druhou stranu jsme s panem ministrem tvrdě atakováni některými nevládními organizacemi a já to považuji, ale za nešpatnou zprávu, protože ten návrh je ministerský návrh. My odmítáme, že by to byl návrh nevládních organizací. Samozřejmě některým věcem, které prezentují, velmi rozumím, tak jako rozumím názorům, které sedí vědci, s kterými jsme prostě debatovali a velmi podrobně jsme to vděční, ale každý nechť musí pochopit, co jsme schopni vyjednat, jak jsem řekl, v současné době parlamentu České sněmovně, tak aby ta poměrně velmi zajímavá moderní prošla a mohli jsme se o tom zabývat třeba tím tématem, které máte na mysli, těch, já tomu řeknu možná ještě podzákonných normách nebo prováděcích předpisech. Takže v tom zákoně ta regulace, to nebude stanovena. Tam je zřejmé, o co jde v zonaci, tam je zřejmé, a k té zonaci tady musím říct, že takový silný pokus o stabilizaci prostě, protože pořád v těch zrušených debatách je takový téma, přijde jiný ministr a všechno změní, tak my do zákona, to návrhu je, jsme tady ustanovení, že bude-li projedná přijata zonace, tak bude platit 15 let, no, ale jedním dechem dodávám, kdo rozumí, tedy nebo zná tu normu, ale i rozumí současnému obsahu zonace a bez zásadosti, tak ví, že to prostě není to tež. To znamená 15 let stabilizace zonace, neznamená, že první zóna je ta bez zásahovost, to se řeší v těch plánech péče a zásadách péče. Takže tím neříkám, že se významně nepřekrývají ty plochy, ale třeba na příkladu současné zonace plochy bez zásahovosti vůbec neplatí a myslím, že by to mohlo dávat příklady další. Takže já bych nechtěl, když budete tady mít přednášející, který perfektně popíší zonaci a plán péče, tak bych nechtěl teď já s vámi až takto víc ještě požádám. Jenom si měl drobnou podotázku, jak se tváříte na to, že přípravu zákona, teda kontrolu o zákona o Šumově, jako už konstatuje, že je teda obvinovaná různými tedy podivnými silami i bezpečnostní zprávy za rok 2013 BISKA, že jo, to má přímo ve zprávě, že tam byla obvinována příprava toho zákona různými lobby. Přímo v té zprávě bezpečnostní informační služby za rok 2014. Nemožná dokonce je to ano. Já tu zprávu neznám, čel jsem byl v rádiu, musím číst desítky jiných zpráv, protože mě žádný člen, pracovník BISKY, ani žádný lobistický skupiny nikdy naštívil na mobuši. Já jsem to nepovažoval ani tak za svou prioritní povinnost. A jestli někoho z týmu, který připravoval ten návrh zákona, to bych sadil, že přišli za mnou, protože jsem byl tak jako asi z těch vůdčích té přípravě, tak to se tam průběhu třeba odpoledne. Někteří tady jsou, zeptejte jich, jestli nedávali po kontaktování informace nějakým agentům. Já s tím nemám zkušenost. Takže další dotaz. Myslím, že momentálně ne, takže já poděkuji panu náměstkovi. Děkujeme moc, škoda, že s námi nemůžete tady být déle, protože potom bude u nás následovat diskuze ke všem.